Nyní se nacházíme na začátku nejseverněji položených tratí, které v Praze jsou. A to konkrétně na křižovatce ulic Trojská, Zenklova a Klapkova. Potkávají se zde linky 3, 10 a 24 z Libně a linka 17 z Holešovic. Poprvé se sem tramvaje podívaly v roce 1924, kdy sem byla prodloužena trať od Vychovatelny. A končili zde až do roku 1937, kdy byl zpracován plán na novou kobyliskou vozovnu. Ovšem trať nebyla rovnou prodloužena až na kopec. Přes dnešní zastávky Kobylisy, Březiněvská a Líbeznická vedla sem, na křižovatku s ulicí Veltěžská. Tedy před samotný začátek finálního stoupání. V roce 1939 byla otevřena vozovna Kobylisy a trať byla samozřejmě vyvedena až sem. Ale smyčka tu ještě nebyla. V té době se tramvaje otáčely přes vozovnu. Hned rok po otevření vozovny zde byla postavena odbočná kolej vedoucí ke skládce, kde se vyprazňovaly speciální vozy čistící kolejové žlábky. Ostatně kus kolejí zde u plotů přilehlých domů zůstal dodnes. Samotná smyčka, kde dnes najdeme prodlouženou variantu linky 17, byla zprovozněna v roce 1967. Nyní se ale vrťme zpátky do Kobylis k metru. Kromě tratě, kterou jsme si již popsali, se zde odpojuje i trať do Ďáblic. Ta byla zprovozněna v roce 1971 a kromě ní v tom roce začala fungovat i bloková smyčka Březiněvská. V této smyčce potkáme v pracovní dny linku číslo 24 a celotýdně linku číslo 3. Vydejme se ale po stopách linky 10, která jede Střelničnou ulicí až k Ďáblickému hřbitovu. Zajímavé je, že tato trať byla postavena v době, kdy se upřednostňovala výstavba kapacitních silnic a tramvajové tratě bývaly spíše rušeny. Ovšem díky koncepci sídliště Ďáblice dostala tramvaj zelenou, protože metro se mělo být zavedeno bůh ví kdy. Jinak trať až tak zajímavá není. Po celou dobu vede prostředkem ulice po vlastním tělese a za zastávkou Štěpničná je dokonce od ulice zcela oddělena. To se jí podaří díky podjezdu pod křižovatkou ulic Štěpničná, Vysočanská a Ďáblická. Ale teď tu máme jednu opravdovou lahůdku. V roce 1993 probíhala rekonstrukce této trati, ale většinu času se pracovalo jen na jedné traťové koleji. Všechny linky byly odkloněny a sem do tohoto úseku vyjela linka 37, na které byly nasazovány vozy KT8. Ovšem vždy dva spřežené spolu, to znamená jezdila souprava dvakrát KT, tedy dvakrát delší, než je známe dnes. Na závěr bych ještě rád řekl, že u obou tratí se počítá s prodloužením. Z vozovny Kobylisy povede trať až do Zdib a ze sídliště Ďáblice by trať měla vést do Letňan. Thank you.